Tak a už mi tady máte zase. Mě se jen tak nezbavíte. Zdraví vás youtuberka Inadep, kterou jen tak něco nezastaví. A na to, že bylo teprve úterý, tak já jsem se na to už rovnou... Tak já jsem si řekl, že na to rovnou vlítnu. Ať to máme co nejdřív za sebou. Protože čím dřív udělám tenhle 21. úroveň, tím dřív budu moc trénovat tu poslední, protože to je fakt nehorázný. Nehorázný maso, prostě šílenost. Máme tady opět sobotu a vypadá to, že asi jsem na dvou místech zároveň, protože ve skutečnosti jsem v práci u kasy. Ach, jí koubej. Hele, říkám, přetrpět se musí hledat cos. To je jako, hlavně, že jsou v tom prachy, ne, že jo, takový to. To je potom jedno, když se odhou prachy. Sice brigáda, není to bubí, ale řekla bych, že to celkem jde. Lepší než to finanční poradenství, prý ani slovo, táty, já zvědí prachy, ne, děkuji, prý, ne, děkuji, to. Prý, ne, děkuji, to v tomhle, prý, ne, děkuji, že se nevracujete. To ne, neprohlej, Kristovi rány. Mě to zmišíleně, prostě mi věř. Například jsem se vykašlala před to, by mě akorát zdrželo. Já doufám, že nejdu zpátky, že jo. A já si myslím, že bych to těma titulkama z pleku mohla v pohodičce dát, že to nebude zase tak hrozný. A pak když ne, taky tak blbá nejsem. Tak by to mělo jít v pohodě, že pardon, doufám, že je jenom tady si kontroluji, jestli je všechno v pořádku, jo, nahráváme tam i tam. Uhuhu. Páni. Počkejte. Teď byste měl zjistit, že váš plán, tak já nerozumím, teď prostě váš plán celal. Zbraň dolů, přímo tam. Žádné roztržky, nebo ji zabiju. Kurník, klasika. Dobře. Teď se teprve držte. Budeme tu s vámi za moment. It's magnificent. Je to úžasné. The craftsmanship. I've never seen anything like that before. To je lidská práce. Je to jenom schránka. Skutečný poklad Eldorado je uvnitř. Otevři to! Vážně? A já by to nebyla zase prázdná rakev jako v Rise of the Tomb Raider. Jako nic tam nebylo, ale třeba taky ne. No, mrtvola. Můj bože. Jestli to rozsype na prach, nebo co pa to udělá. Jasně, kašel. Sleduj. Zavři to, nebo zmutuješ. Romane? Navarro. Jo, teď už zmutoval, jasně. Jasně, tohle se stane přesně. Teď žádný pokrom vlastně asi není, tak co? No jasně, Roman to schytal. Adios. Adios. So little imagination. Tak malá představa. Pro malou představivost, jasně. A anglicky by to nešlo, jo? Navarro, ta věc napadne celou kolonii, nevíš, co děláš. Jsem špatně, jsem jediný člověk na tomhle ostrově, co ví, co dělá. To bych nedělala, protože pak to prostě říkám, pak to otevřu v nějakém muzeu a hele, už to pojede. Jsi tak patetický, všichni. Nerozumím. Máte vůbec tušení, co to stojí? Podle mě asi nic moc, jenom maximálně ta rakev, hlavně to neotevírejte, co? Jak říkám, to Enzovi dopadlo jako rozšíření virusu. Ale ne. Co to za hra je? No co asi, lezou sem. Sakra, co je to za věci? Spaniard, cože? Nikdy neodešli, Sully. Jasně, to bude opět quick time event. Můj bože. Ty věci míří z ostrova. Musíme je zastavit, kryj mě. Teda já tě budu kryt. Teda jeho kryt nebudeme, ale on bude kryt nás. Já jdu. Nevím, jak dlouho. Bože!
Já se nemůžu moc tady jakože zastavovat. Dobře, já musím stihnout hlavně. Já musím stihnout. Já ani nestihám mluvit. Jasně, já vím, že the bridge, ale tady se mi sekáný ten trošku. Ježi Maria. Ne! Sakra, já to nestihla. No právě, jak říkám. Teď to člověk musí stihnout, a když to nestihne, tak mu pápa odletí někam do paďous, takže to něco nebude jen tak. Ale přitom by to zase... Není to jedna z nejtěž... Jedna z těch těžších úrovní. Je to právě jedna z těch lehčích, což je lepší. A to jako mám jenom tu jednu zbraň, to nemám třeba nějakou brokovnici? Ne, nemám, bohužel ne. Všecko mi berou neřádní. Našlem na to, běžíme. Co říkám, pak nastane pravá sranda. To asi půjde takhle. Dobrý. Máme, myslím, rezervu. Ježiši, Maria, teď už běžím. Hej. Běžím. Co, dáme to? Po třetí, dáme! Joj! Tak to fakt udá hodně kreduč, to jsem ani nečekala. No pak nás čeká největší hrůz za všech hrůz. No a cigáno ti pevně vypadlo. Hej! Hej! Cože? Ty to vůbec si neslyším. No Nathan tady je, co by se dělo? No, teď mi budou chtít postřelit, jasně. Sakra. No moc se nesměl. No, bez vás, takže teďko, jasně, musí zastřelit pilota, jak vrátil Tomb Raider, ale to je obráceně, protože Tomb Raider 2013 byl až potom, co hraje 2007. Šikovná, mohli bychom to už dělat, jenomže já to vůbec nemám na trénování, jenom kousí, že jsem zkoušel, pak to bude maso. Můj bože, já musím to vidět. A neboj se, Elena je naživu, tam bude v dalších dílech. Ty si budeš mít i dceru dokonce, tak tak krásně ti to já věštím. Mantenlo! Zabij ho! No, a máme tady právě poslední show takzvaně. Countdown, final countdown, finální odpočet, řekla bych. Ale bohužel už máme zase konec, takže říkám teďko čas trénování a hold. Příště, říkám příště poslední čas a pak už se jenom bude jenom zvoddychnout a hodit to celý zelenou s tím, že je přece jenom, i když na emulátoru, na mém kanále, kompletní Uncharted Drake's Fortune. Takže nazdar.